Doprava v Malenovicích se dočká úprav. Ty povedou hlavně ke zpřehlednění frekventované křižovatky pod kostelem a navazujících úseků. Projekt, který se už dlouhodobě připravuje, vzešel z nutnosti rekonstruovat silnici na ulici Jaroslava Staši, která je nejstarší komunikací ve Zlíně. Řidičům totiž slouží už od roku 1919, kdy byla postavena u příležitosti návštěvy Tomáše Garrigua Masaryka. Ta začíná právě křižovatkou pod kostelem, čili dneska naproti bývalého kina Květen. A ta křižovatka už dnes je hodně nešťastná a vzhledem k tomu, že návazně budeme upravovat i celý ten prostor před kinem Květen, tak jediné smysluplné řešení je úprava té křižovatky jako kruhové křižovatky kruhového objezdu. Nejen křižovatka, ale i přilehlé ulice Masarykova a Švermova se z části dočkají úprav, s tím, že Švermova ulice se bude rekonstruovat až po propustek potoka Baláš, který je v nedostačující tonáži. Na základě požadavku krajského úřadu budeme rekonstruovat i to zatrubnění potoka tak, aby uneslo větší váhu projíždějících vozidel. Tím pádem napojení Palackého ulice dozná taky nějakých změn. Tam konkrétně budou vybudována i nové parkovací stání, asi v počtu 18. Práce by měly být zahájeny v dubnu a potrvají až do příštího roku. Náklady, které bude hradit město Zlín, se předpokládají ve výši téměř 42,5 milionu korun.